otázka. Počkej, nemusíme od toho malýho stečit, od toho, když jsi zavajsil. A Dan startuje kolo. Do Denova Salta nebo? Do Denova Salta. Nemusíš. Co vím. Takže já startuju. Startuješ. Ty jsi, dodělali jsme malý kolo. A já řeknu dů a ty se tam nemusíš salto. Prostě skáčeme spolu, já řeknu dů, Vaj si řekne dů, až já budu se tady naprkně. To je jedna. Ještě jsem vyměním s bolty, jenom. Já tě hazím na seltel, ale bolty tam... Ne, pak už nemusím. Ne, dobrý. Tak jo, jo? Pak už nemusím. Okay. Ty končíš okay. Naprkně. Jo. Okay. Ale teďka dáme tam ještě kůl. Tak. Tak.
Dámy a pánové, vážení diváci, milovníci živé kultury, vážení novináři, dovolte mi, abych se vám představil. Moje jméno je Rostě Novák a jsem uměleckým ředitelem Cirkula Putika Jatek 78. A dneska při této výjimečné situaci, příležitosti, jsou tady se mnou ještě dvě důležité osoby. A to je Viktor Tauš, režisér, filmový režisér i divadelní režisér a taky otec myšlenky filmu naživo. Štěpán Kubišta, ředitel Jatek 78 a předseda Asociace nezávislých divadel. A všichni tři jsme tady dneska proto, aby jsme vám oznámili novinu a událost, na které jsme pracovali teď několik posledních dní a týdnů. Ale musím se vrátit na začátku ještě o pár měsíců zpátky, abych vysvětlil, jak jsme k tomuhletomu okamžiku vlastně dospěli. Už od března letošního roku se učíme žít jinak v nových souvislostech, učíme se myslet jinak. A my jsme se hned toho 10. nebo 11. března rozhodli, že budeme aktivní. Že budeme aktivní tím, že budeme pomáhat lidem, kteří jsou okolo nás, budeme pomáhat tam, kde nás budou potřebovat, budeme pomáhat našima rukama, našima mozkama a budeme tvořit a budeme se snažit hledat cesty k divákům. Cirkla Putika letos měla dělat projekt Cesty. A já jsem si teď uvědomil, že vlastně celý tenhle ten rok je projekt hledání cest k vám, k divákům. Vytvořili jsme společně tady za tyhle ty tři subjekty Heaven's Gate, Jatka 78 a Cirkla Putika nespočet projektů od Cirkla Putika Alive, filmu naživo, kulturu nezastavíš, izolace, ladění, ústředna 78, až jsme se dostali do tohohle toho dnešního dne, kdy oznamujeme spuštění terestriálního vysílání televize naživo. Je to bláznivý stejně jako tahle ta doba. Vlastně nikdo nečekal, že bychom z pozice filmového a divadelního režiséra, z pozice ředitele divadla oznamovali spuštění televizního vysílání. Co to vlastně televize naživo je a jaký je její schéma, jaká je programová struktura, to se teď během těch následujících 20 minut dozvíte. Ale já bych se úplně na začátku chtěl zeptat, jestli by Viktor dokázal co nejjednodušším způsobem popsat, co to je televize naživo. Tady máš mikrofon. Děkuju. Televize naživo. Televize naživo je platforma pro sdílení živé kultury. Já myslím, že se nám během těch předchozích 9 měsíců, nebo jak je to už dlouho, podařilo objevit cesty, jak natáčet divadlo tak, aby se filmový objektiv nestal redukcí, ale abychom divákům byli schopni zprostředkovat skutečný alternativní zážitek. Díky. A Štěpáne, pro tebe, kdybys to měl ty co nejjednodušším způsobem popsat z tvýho pohledu ředitele divadla. Tak já do třetice použiju slovo cesty. My hledáme celou dobu cesty k divákovi. Zkusili jsme od toho jara je spousta, některé hodně úspěšně snad z našeho pohledu, některé méně, ale v zásadě pro nás to byla cesta plná nějakých poznání a zkušeností, které my jsme si nějakým způsobem zakončujeme tady s tím dnešním dnem a tady s tím pokusem, že si říkáme, tak tohle jsme ještě neskusili a myslíme, že by to mohlo fungovat jako ta nejkratší a nejpřímější cesta k těm našim divákům, jak můžou mít divadlo a vše to, co se kolem divadla odehrává u sebe doma v obýváku. Myslím si, že to není jenom, nebo sami uvidíte, že to není jenom o divadle, je to o hudbě, je to o živý kultuře celkově, ale je to i o vzdělávání, je to i o práci s dětským divákem, rodinným publikem.
To se za chvilku dozvíte. Ještě jedna otázka na začátek. Jestli, protože je to vlastně dost osobní projekt, vzniká v téhletý době díky všem těm lidem, kteří obklopují tyhle ty tři subjekty a bez nich bychom to nebyli schopni vůbec zrealizovat. Co to pro tebe, Viktore, znamená osobně v téhletý době to, že jsme se dostali ke spuštění televizní stanice? Pro mě osobně je na tom nejdůležitější. Já se domnívám, že to nejhorší, co se od počátku pandemie stalo, je, že ta oficiální komunikace pandemie, vládní komunikace pandemie, mediální komunikace pandemie nás naučila se jeden druhého bát. Přesvědčili nás o tom, že můžeme být jeden druhému potenciálním vrahem. A jedinou možnou protiváhou tomuto je kontakt s kulturou, s živou kulturou, protože ta lidi zbližuje. A bohužel v tuhle chvíli neexistuje jiná platforma, která by živé kultuře podala pomocnou ruku a umožnila ji. Je tu. Život je báječnej. co si od toho slibujete, že by tahle ta televize měla splnit? A teď za mě osobně je strašně důležitý, že tahle ta platforma má možnost v téhle té době dávat kreativní příležitosti tvůrcům, performerům, umělcům, ale i všem technickým složkám, což jsou zvukaři, osvětlovači, což je technická produkce, což jsou kostyméři, vlásenkáři, všichni ty, co se podílejí na tom chodu nejenom divadelních, ale i hudebních zážitků, prostě tak, aby jsme udrželi tu živou kulturu pohromadě. To je to, co já si od toho slibuju, že máme možnost poskytnout kreativní příležitost spoustě lidem, kteří teď nemůžou tvořit. Co ty si od toho slibuješ z toho filmařského pohledu, Viktore? No tak samozřejmě to, co, především to, co říkáš, si teď pojmenoval ty, tady jsou stovky, tisíce neuvěřitelně talentovaných umělců, jevištních pracovníků, osvětlovačů, štábů, kteří umí něco, co lidi potřebují, co tahle společnost potřebuje, co my potřebujeme, je nějaká naděje, humor, zblížení, uvědomit si, že touhle situací musíme projít spolu a ne proti sobě. A to je platforma, která tady vzniká. Tak já se omlouvám, že to beru tak jako prostě jako až filozoficky, jo, ale já si myslím, že se tady hraje o přežití kultury a televize naživo dá možnost celé řadě souborů ukázat, co umí, a především dá lidem možnost procházet tímhle časem pospolu. Děkuju. Teď bychom se měli dostat, protože čas utíká, dostat k tomu, jak vlastně televize naživo bude fungovat po té technické stránce, ale taky po té obsahové a programové. Já bych teda poprosil ještě jednou Viktora, po té technické stránce, jakým způsobem lidi můžou sledovat
pořady, programy, jak to bude fungovat, protože když já jsem řekl myšlenku, nebo vůbec tenhle ten nápad, že budeme mít televizi, tak lidi říkají, takže to bude jako v onlineu. Já jsem říkal, ne, to bude normálně jako v televizi, tak jestli bys tohle to mohl uvést, jak to opravdu je s tím vysíláním od tohoto pátku. Ano, v pátek v 18 hodin se spustí terestriální vysílání, to znamená, na většina vašich televizí si ten kanál naladí sama. Někteří si ho budete muset naladit, konkrétní návod k tomu, jak to udělat, najdete na všech našich facebookových profilech, v médiích a tak dále. Ale je to tak, že skutečně 24 hodin denně naše televize bude vysílat na vašem přijímači vedle ostatních terestriálních stanic, které vidíte. Ten hlavní program je členěný do několika sekcí, to asi předpokládám, potom řekneš ty, Rosťo. Nicméně principem naší televize je, že všechno se tam uvidíte jen naživo. A to dokonce i v případě některé dětské ranní formáty, jako sice poběží ze záznamu, nicméně i ty jsou natáčeny divadelně v jednom záběru. Herci k ním musí přistupovat tak, jako by se to dělo naživo. V terestriálním vysílání můžete náš program vidět samozřejmě zdarma. Budeme vám nabízet možnost formou SMS nebo DMS přispět jednotlivým souborům, tedy nikoli televizi, ale těm souborům, na jejichž představení či filmy se díváte. A následně, po té, co proběhne živé vysílání, tak celý program padne na internetovou platformu filmnaživo.cz, kde máte možnost všechny pořady vidět v odložené sledovanosti a už spoplatněné s tím, že my velmi transparentně to nastavujeme od počátku tak, že 50% ceny vstupného jde daným souborům, 50% jde na provoz televize a výrobu nových filmů. Skvělý, děkuju. Štěpáne, je důležitý popsat, jakým způsobem a kdo se podílí na podpoře vůbec vzniku z toho provozního hlediska televize naživo. Tak pokud se jedná o nějakou finanční podporu, tak poměrně velice zásadně v tomto hraje roli a my jsme za to rádi a děkujeme Ministerstvu kultury a ministru kultury panu Zaorálkovi, protože my jsme za ním přišli, opravdu ten nápad je měsíc starý zhruba, kdy jsme za panem Zaorálkem rychle přišli a říkali jsme, my víme, že je tady fronta umělců, divadelníků, za které my se hlavně považujeme tady, kteří říkají, potřebujeme pomoc, protože nám chybí tržby, které nám ušly tím, že jsou divadla zavřená a my jsme s těma počítali v rozpočtu. A chápem to a je to, mají na to právo. A my jsme se tam do těch dveří taky nějak dostali a řekli jsme, my přicházíme s trošku jinou prosbou. Taky bychom potřebovali finanční pomoc, ale něco, co se dívá dopředu, ne na to, co se stalo a co chybí, ale na to, že chceme zaplnit něco, co bude chybět vlastně. A ministerstvo tomu nějak naslouchalo a dalo nám podporu. Ale jinak, protože my jsme všechny subjekty, které vlastně jsou docela velice dobrým případem toho vícezdrojového financování v kultuře a my se umíme na svůj provoz na prostý většiny vydělat sami a stejně tak chceme a stavíme vlastně to televizní vysílání. Takže my jsme okamžitě oslovili širokou síť našich partnerů a těm už dopředu takhle děkujem, kteří se k tomu velice dobře hlásí. My jsme vymysleli formát živých reklam, kdy vlastně bychom chtěli dát další práci a těm znásobit vlastně jakoby to zapojení těch výkonných umělců a techniky, aby tvořili živé reklamy a tím vlastně spojit ten vlastně sektor toho té komerce vlastně pro ně normálním způsobem, ne jako podpořte divadlo, dáme vám logo na plakátu, ale říkáme podpořte divadlo, my vám zahrajeme reklamu, kterou vy chcete. Takže to je další. Jo. Mluvíme hodně o divadle, ale jak jsem říkal na začátku, není to jenom o divadle, je to o živé kultuře i o vzdělávání. A já teď ve stručnosti, protože toho času je opravdu málo, tak se dostanu k tomu programovému schématu. My těch pořadů máme několik. Když začnu od toho ranního pořadu, který poběží od pondělí do pátku každé ráno, jmenuje se Domanéš.
a je cílem, aby děti při způsobu navštěvování škol v této době, i když se školy otevřely teď pro prvňáky a druháky, tak aby předtím, než jdou do školy, tak rozcvičili svoje tělo za přítomnosti akrobatů, performerů, cirkula putika a tanečníků, kteří vystupují tady pod střechu Jatek 78. Je to vždycky 20-minutový formát, scénografii k němu dělal Marek Cpin. To je od pondělí do pátku. Potom budeme mít každou sobotu divadlo naživo. To je formát živého divadelního představení v divadelním prostředí. Budeme spolupracovat s divadly, jako je například Divadlo na zábradlí, Národní divadlo, Cirkla putika a další. To programový schéma denní samozřejmě je jak v tiskové zprávě, tak na našem webu bude a bude na všech sociálních sítích. Výjimečný je čtvrtek, kdy soubor Vo 105 má talk show Kupé v lese naživo. Ten bude každý čtvrtek pravidelně. Každý pátek bude od 10 hodin večer late night show. První pátek otvíráme, což je tento týden, kabaretem Pod a lesk, na kterém se budou podílet hosté z různých divadel, muzikanti, jsou to lidi, kteří jsou na nás napojeni a samozřejmě čekáme i podporu osobností z kulturního a společenského života, kteří přijdou možná pogratulovat mezi 18. a 20. hodinou. Jmenný seznam se samozřejmě budete dozvídat v následujících hodinách, který se stále aktualizuje. Late night show budou režírovat různí režiséři, budou tematizovaný ty témata těch jednotlivých late night show se zase budete dozvídat s týdenním předstihem. Výjimečný formát, taková ta třešinka na dortu, je film naživo. Film naživo je na příkladu toho, co jsme zažili v té první vlně covidu, že vezmete divadelní představení, vytrhnete ho z divadelního prostředí a zasadíte ho do jiného prostředí, nedivadelního, který tomu představení nebo koncertu dává zase jiné významy, uvádí ho do úplně jiných souvislostí. Tam budeme mít ve filmu naživo koncert Lenky Dusilové. Kde to bude, prosím tě, Viktore, už se to ví? Nebo ještě... Koncert Lenky Dusilové bude inscenovaný v pravěkém lese. Tak, potom další bude divadelní představení Roots, které Cirkla putika odehrálo v berlínském Chameleonu a zase bude vtažené do městského parku v Praze s pozadím toho velkoměsta, kde se odehraje představení, ale tím filmovým způsobem. Takže to jsou tyhle ty formáty, ještě k tomu přibývá, když to dobře dopadne, jestli to je potvrzení No D Academy, vzdělávací pořad, který bude probíhat v odpoledních hodinách mezi 5. a 6. hodinou. Program máme do konce roku, do 22, teda 20. Na 22 už pracujeme. Tak, máme ještě něco, co byste vy chtěli říct, a jestli máme nějaký dotazy od novinářů? Já bych jenom strašně rád, ještě řekli jsme si, otvíráme televizi, naší ambicí nebylo si otevřít televizní stanici, jako chceme žít živou kulturu a jsme si vědomi toho, že vyprávíme kinematografickou formou. Všechny ty prémiové pořady televize naživo bude točit držitel ceny Asociace českých kameramanů Martin Douba a já věřím, že se nám podařilo v tom čase objevit cesty, jakým způsobem učinit z kinematografie součást podstaty živé kultury. Teď tady mám dotazy, na který asi myslím každý odpovíme ze svého pohledu. Je divadlo ještě divadlem, když jej přenášíte online? Jak moc se změní jeho povaha? Já jsem to zažil jak z pohledu performera, tak z pohledu režiséra. Zažili jsme ty streamy, kdy jsme vysílali skrze mobilní telefon, pak se to posunulo skrze filmovou techniku a bylo zvláštní, že ten pocit, který člověk má v divadle, ten nenahraditelný, ten dialog s tím publikem, kdy na natáčení tohleto jsem v životě nezažil, tak tady
při tomto způsobu natáčení ta nervozita byla, protože jsme věděli, že v ten moment sedí lidi v kině a koukají na nás a je tam ta přímá interakce a že to je snímaný tímhletím způsobem na jeden záběr, jednou kamerou v kombinaci divadelního a filmového svícení. Nedá se to hodnotit ani jako divadlo, ani jako film. Vzniká pro mě úplně vlastně nová kvalita a je důležitý to vyzkoušet, jak z pozice diváka, tak pro herce, z pozice performera. Pak je tady rozdíl oproti Dramoxu. Jsme něco úplně jiného. Dramox je úžasná služba, nová, úžasný archiv, díky kterému jako konečně existuje někde na jednom místě nějak zdokumentována česká divadelní scéna, nicméně všechny ty záznamy, jakkoliv dokonalé, jsou vždy redukcí toho divadelního zážitku, protože nejsou natáčeny s cílem nebo jaksi s ambicí, aby právě ten audiovizuální formát byl tím, co divák uvidí. To znamená, pokud dáme stranou ryze dialogické věci, tak charakter, jazyk záznamů, které jsou na Dramoxu, je ryze informativní. U nás je to skutečný prožitek. Tak, pořady pro děti budou vzdělávací pořady. Jak jsem říkal, vzdělávací pořad bude Noudy Academy nebo Not Academy a pořady pro děti, zapomněl jsem, kromě Domanéže v ranních hodinách, tak ještě každou sobotu bude pohádka pro děti a chystáme ještě speciál na 5. prosince a to bude Mikulášská. Více se dozvíte v následujícím týdnu. Jak dlouho bude TV naživo vysílat i v příštím roce, Štěpáne? No, tak to my doufáme a tu televizi plánujeme tak, že bude už vysílat furt vlastně. Takže pokud je dotaz, jak dlouho příštím roce, tak 12 měsíců. Tak ale myslím, že záleží to samozřejmě na mnoha okolnostech a hlavně na tom, jestli to bude bavit diváky. Myslím si, že teď v tuhle tu chvíli tady v divadle to chvíli zatuhlo, protože se dozvěděli tuhle tu informaci úplně čerstvě. Já myslím, že bude vysílat tak dlouho, jak bude třeba. Je to vše, protože my teď vstupujeme do takzvaného prvního preview představení Batákia, souboru Cirkla Putyka, které režíroval Maxim Komaro. A vy máte dnes večer možnost tohleto představení sledovat na online platformě filmnaživo.cz. Je to spoplatněno částkou 199 korun, takže teď je ještě čas, pokud to chcete vidět, už v tom zpracování, v jakém budeme vysílat, jak divadlo, formát divadlo naživo, film naživo, koncerty naživo, kupé v lese, doma než, tak máte možnost to dnes otestovat a v pátek v 8 hodin začíná Kabaret Pot a lesk, ale televize začíná vysílat v 18 hodin tento pátek ve vašich televizních přijímačích. Já děkuju moc Viktorovi, děkuju Štěpánovi. Můžeme se připravit, budeme za 5 minut začínat naše představení. Takhle naživo to všechno bude probíhat a jak jsme si vlastně vyzkoušeli v tom posledním půlroce, díky tomu, že to je naživo, to znamená, že když kameraman spadne, tak spadne, ale není to chyba, je to nová kvalita tohoto zážitku. Takže chyby neexistují a je to opravdu něco unikátního a já doufám, že pomůžeme třeba kulturu dostat i do domácností, kde třeba už na tu kulturu zapomněli nebo na ní neměli čas a my máme v tuhle tu chvíli opravdu příležitost ukázat nejenom velký soubory, jako je Národní divadlo nebo Divadlo Minor, ale máme možnost k divákům dostat i třeba alternativní českou, nejenom divadelní, ale i hudební scénu. Dámy a pánové, hezký večer a za malou chvíli začíná představení Batákio.